Dotek. Je-li srdce svěřeno rukám, pak jsou prsty věžemi gotických chrámů a dlaně celým údolím. Nevím, co bude zítra. Jakoby si strach hledal psí místo. Nebezpečí v bezpečí. Je-li srdce svěřeno rukám. Pan K. Vešel a kokrhal. Smrtelnost nesmrtelným. Koho zajímá někdo jiný, někde jinde? Z cizího šepotu mívám stejně husí kůži. Co bolí, to je. Tak strašně doufám. Nákup v SRN, leden 1990. Já a sestra. Drápeme nechtíky do mrazu, přilepeném na zábradlí. Paneláky trčí do tmy jako svíčky z dortu. Už. Červená škodovka parkuje pod balkónem. Už. Neznámě obtěžkané známé siluety. Už. Jdu pod poschodech a hned v kuchyni já a sestra, ruce přilepené na kostkovaném úbruse jako psí tlapky. Igelitky plodí zboží z dalekých cizích světů jedno za druhým. Já a sestra, bez lesu, poprvé překřičeně barvami. Ne. Ne a ne a ne. Ti šťastnější se stěhují za krví a smutnější se potkávají na známých místech. Taková maličkost, chybí tu láska. Z poloviny spoluvina. Kéž by příkon, obsah nebo jakákoliv jiná měřitelnost. Dar. Otec ji pověnoval. Půlnoční mši přinášel v tašce s celým sborem cinkajících lahví. A co ty potom dáš? Symfonii za rozvoděnou řekou. Černé chodby a ústa bolavého světla, jimiž se ptá pověrnosti, počítá, má dáti dal, strmě rozkročená nad prahem. Vteřina. Zastav to. Když tě políbím, tak zítra bude včera. Zastav to. Nůž svíraný za čepel. Zastav to. Okamžik, kdy plavkyni ve skoku rozetne hladina. Zastav to. Neodcházej. Jdi. Paměť. Ve věznici jsou všichni nevinní. I ten přechod pro chodce, jehož mřížemi se tajně protahuješ, srůstat v antické sousoší. Svět v tu chvíli obíhá okolo s němou poslušností. Noční tramvaje prchají z fotografie, křik opilců definitivně propit, měsíc venčí mlčky psa. Kdyby se někdo ptal, kdo o tom dnes něco ví, napovítil stivé krky lamp. Labutě, hotové polknout 100 dalších svědectví.